Hezký večer, milí diváci. Vítám vás u 23. dílu Ornitologa na drátě, webináře, který vysílá Česká společnost ornitologická. Dneska se budeme věnovat tématu, o které jste si opět často psali, a to jsou vodní ptáci. Vodní ptáci jsou široká skupina a bylo by asi těžké je pojmout úplně dopodrobna v jednom díle, takže jsme si pro vás připravili to, co je teďka aktuální, a tedy vodní ptáci v zimě. Mnozí si možná pamatujete a mnozí jste se možná účastnili nyní o víkendu sčítání ptáků na krmítkách. My vám letos dneska povíme něco o dalším sčítání, a to sčítání vodních ptáků, které proběhne právě o nadcházejícím víkendu. A budeme se věnovat hodně zimním hostům, tak jak jsme to slíbili v minulém díle Ornitologa na drátě, kdy jsme se také věnovali zimním hostům, ale zimním hostům na krmítku a okolo krmítek. Nyní to tedy budou zimní hosté hlavně na vodě. Pořadem vás budu provázet já, Lucie Hošková, z kanceláře České společnosti ornitologické, a pozvala jsem si tři odborníky, kteří se sčítání vodních ptáků věnují opravdu dlouho a významně. Máme tady Zuzanu Musilovou, Jošku Chytila a Petra Musila, a oni se opravdu sčítání vodních ptáků věnují hodně, a to dokonce i v těchto dnech, kdy se k nám připojují z jihomoravského Mikulova. Jižní Morava je významné zimoviště vodních ptáků, a tak se právě i dneska věnovali už sčítání vodních ptáků, aby se to všechno stihlo sečíst. Ornitolog na drátě není jenom o přednáškách, ale také o odpovídání dotazů. Odkaz na dotazy najdete přímo v popisu vysílání, nebo můžete si zadat odkaz na aplikaci Slido, slido.com, zadáte tam kód vodní a můžete zadávat otázky, anebo můžete lajkovat otázky, které tam již jsou, a ty se budou potom posouvat nahoru. Slido využijete ovšem i u kvízů, takže si ho nechte zapnuté, protože součástí Ornitologa na drátě jsou i oblíbené kvízy. Já bych vám ještě chtěla připomenout, že jsme se vodním ptákům věnovali i v časopise Ptačí svět, který dobře znají členové ČSO a předplatitelé Ptačího světa, ale všichni mohou najít Ptačí svět v elektronickém archivu na webu ČSO. Druhé číslo roku 2006 obsahovalo v rubrice poznávání zimující kachny. V druhém čísle v roce 2008 jsme se potom věnovali rackům v zimě. Racků se dneska lehce dotkneme, ale je to skutečně komplikovaná skupina, takže předpokládáme, že na racky někdy uděláme celého ornitologa na drátě. No a opět v druhém čísle z roku 2009 jsme se věnovali zimujícím husám, takže když si potom budete chtít ještě dohledat nějaké informace, zvu vás právě k Ptačímu světu. A ještě někam bych vás chtěla bych vás pozvat na vycházky ke Světovému dni mokřadů, které Česká společnost ornitologická pořádá vždy na přelomu ledna a února. Najdete bližší informace opět na webu ČSO. Letos samozřejmě je to opět ovlivněno covidem, takže vycházek je zatím připraveno méně. Zatím jich máme 12 po celé republice. A samozřejmě nevíme, jak bude vypadat situace. Sledujte potom, když tak, web ČSO, kdy a kde a jestli se budou vycházky konat. Nejvíce by jich mělo být o víkendu 5. až 6. února. A tyto vycházky jsou právě zaměřeny hlavně na vodní ptáky. Takže to, co dneska tady uvidíte a naučíte se, si potom můžete v praxi vyzkoušet. A já už bych teďka ráda pozvala naší první odbornici Zuzku Musilovou, aby nám řekla něco více o tom, jak se vodní ptáci sčítají a co z toho vlastně třeba můžeme zjistit.
Dobrý podvečer. My vás tady všichni tři vítáme z Mikulova. Já se pokusím nazdílet moji prezentaci. Doufám, že se mi to podaří poměrně rychle. Tak, ještě chviličku. Jseš na konci. Rozrazuješ kvízovou otázku. Já už jsem to tady viděla dopředu. Já si to nevadí, protože já se pak vymyslím ještě jinou. Tak, výborně. Tak, jsme tady na začátku, drobný technický detail. Takže já bych vám chtěla pohovořit o tom, jak se vodní ptáci monitorují a hlavně v zimě, protože teď máme období zimování. Je to poměrně sympatická skupina na určování, hlavně díky své velikosti. Jsou to většinou druhy, které jsou dobře rozpoznatelné v terénu, protože se koncentrují na nějaké mokřady, na různé typy mokřadů. A dalo by se říci, že je to skupina, která byla ve středu pozornosti lidí od pradávna. Jak vidíte tady na některých mozaikách už z dob dávno minulých, které pochází z území Izraele, tak lidi, ty vodní ptáci, zajímali vždycky, ať už z důvodu toho, že je lovili pro potravu nebo potom dále pro zábavu. A dalo by se říct, že spousta druhů v minulosti ubývala, a to tak silně, že už si toho spousta lidí začalo všímat, a v tom okamžiku asi vznikla taková potřeba nějakým způsobem dát dohromady to, jak kolik těch ptáků vlastně je, proč ubývají a tak dále. A vznikly takové snahy o nějaké mezinárodní koordinované sčítání. Tady vidíte obrázky z konference, která se konala na univerzitě St. Andrew ve Skotsku. Je to mimochodem to samé místo, kde britský následník trůnu později, o mnoho let později, potkal svoji nastávající, tak na této konferenci se vytvářely v době, kdy ještě neexistoval internet, nějaké snahy o mezinárodní sčítání, o koordinovaný monitoring, který teda později vznikl v roce 66, nebo začal probíhat v roce 66. Toto mezinárodní sčítání vodních ptáků v současné době koordinuje organizace Wetlands International, zapojuje se do toho spousta zemí po celém světě. A dalo by se říci, že se jedná o nejstarší a nejrozsáhlejší projekt takzvané občanské vědy. Vy jste tady už v některých předchozích dílech Ornitologa na drátě určitě slyšeli o jiných projektech občanské vědy. Tohle je vlastně jeden z nich. A tento projekt, tento monitoring se neobejde bez ohromné významné pomoci dobrovolných sčítatelů. Bez toho by vlastně nebyl vůbec možný. Kdy dobrovolníci vyrážejí do terénu mnohdy za nepříznivého počasí a sčítají vodní ptáky. Co nám tento program vlastně může přinést? Zjistíme početnost jednotlivých druhů, protože se to dělá už po delší dobu, tak víme, jestli se tyto početnosti mění, jaká je velikost těch jednotlivých populací, kde jsou ta významná zimoviště vodních ptáků. Jakým způsobem přímo v terénu se ptáci sčítají? My používáme u nás v České republice tento web waterbirdmonitoring.cz, kde se jednotliví sčítatelé přihlašují na konkrétní lokalitu, kterou si vyberou tady, jak vidíte, na té mapě. Máme čtyři typy mokřadních lokalit, přehrady, rybníky, průmyslové vody, což jsou například zatopené pískovny, lomy a podobně, a potom tekoucí vody, což jsou řeky a potoky. Sčítání tedy probíhá v polovině ledna. To přímo sčítání v terénu probíhá během dne, to znamená
pokud možno v té době, kdy je hodně dobře vidět. Některé druhy musíme sčítat v jinou dobu, což jsou například husy při raním rozletu, nebo to některé další druhy, například rackové kormoráni na nocovištích, které většinou už máme nějakým způsobem zjištěné a víme, kde se nacházejí. To sčítání těch mokřadních lokalit probíhá buď z nějakých vytipovaných míst, které známe, pokud se samozřejmě jedná o malý rybník, tak není problém ho prostě třeba z hráze sčítat, anebo se sčítá za chůze podél těch jednotlivých toků. U nás to sčítání probíhá už od samého počátku, od roku 66, a už víme o zimujících vodních ptákách poměrně mnoho právě díky této dlouhodobé řadě. Za tu dobu jsme zjistili, že, jak vidíte tady z obrázku, možná toho modrého, že početnost vodních ptáků se nám v podstatě zdvojnásobila. Většina těch druhů, které u nás zimují, tak jejich početnost narůstá, to znamená, jich tady stále více a více. A i nám narůstá celkový počet druhů, který je vždycky zjištěn za tu danou zimu. Na jednom tady z obrázku vidíte, že v současné době už se sčítá na plus minus 800 lokalitách a na prvopočátku to byla někdy kolem stovky, takže nyní už se jedná opravdu celorepublikovou akci. My jsme hodnotili ta dlouhodobá data ještě z různých dalších pohledů. Zajímalo nás například, jestli jednotlivé potravní skupiny, to znamená například rybožravé, druhy bíložravé a tak dále, mění svoji preferenci těch jednotlivých typů mokřadů, to znamená, jestli některé skupiny jsou jenom někde narůstají početnost a tak dále. A zjistili jsme například, že na průmyslových vodách narůstá početnost druhů, které se živí vodními bezobratlými. Například na rybníkách narůstají naopak bíložravé druhy, rybožravé druhy na tekoucích vodách. A vlastně tyhle preference těch jednotlivých potravních skupin se nám mění. Poměrně výrazný byla záležitost taková, že na tekoucích vodách se zdržují takzvané, řekli bychom, konzervativní druhy, to jsou ty, které příliš nechtějí měnit svoje místa k zimování. Další zajímavostí například bylo, že druhy, které jsou spíše chladnomilné, to znamená ty severské, tak nejčastěji potkáme potom na přehradách. Jak jsem tady říkala, jedná se o teda mezinárodní monitoring a jsou dostupná data i z různých dalších států a tým autorů pod vedením Diega Pavona Giordana, tak tam vlastně se zanalyzovala data z celé Evropy víceméně, kdy se analyzovalo 25 druhů během 24 let z 21 zemí. A tady, jak můžete vidět na tom obrázku, tak se zjistilo, že dochází k jistému posouvání těch zimovišť. Stále více a více druhů zimuje směrem na severní východ Evropy, což je poměrně zajímavé. Zdá se, že teda ty severské, severovýchodní zimoviště jsou čím dál tím dostupnější pro ty jednotlivé druhy. Tady jsem si pro vás připravila takové shrnutí, aby jsme si vlastně uvědomili, co ty vodní ptáci od svých zimovišť očekávají. Úplně první věc, která tam asi hraje roli, jak se ukázalo vlastně z některých těch našich výsledků, z těch našich analýz, tak vodní ptáci v zimě prostě potřebují dostatek potravy a tu získávat na vodní hladině, která nemá led. Asi, když se podíváme třeba i dneska ven někam na mokřad, tak si musím uvědomit, že určitě tam bude nějaký kompromis, protože spousta těch stojatých vod nám dneska zamrzá a mění se to poměrně rychle. Takže ty ptáci, pokud možno, si musí vybrat lokality nebo mokřady, které jsou poměrně stabilní během té zimy a
poskytnou jim tedy dostatek potravy a nějakou volnou hladinu, kde nedojde k žádnému extrému, že by to rychle zamrzlo. Což samozřejmě souvisí s tím, že pokud by došlo k takovému rychlému zamrzání, tak ti ptáci se musí přesouvat, to je pro ně vysilující a ztrácejí vlastně tu energii, kterou potřebují hlavně tedy v té zimě. Samozřejmě musí to být místa, kde je poměrně málo predátorů a také na tom zimovišti může docházet i k párování některých například druhů kachen, takže i na zimovišti můžou získat partnera, s kterým teda poté hnízdí. Jaké jsou vlastně naše významná zimoviště vodních ptáků na jednotlivých typech vod, tak pokud to vezmeme od přehrad, tak samozřejmě vodní dílo Nové Mlýny, Nechranice, potom dále například přehrada na Želivce, z rybníků samozřejmě Chákal Třeboňsko, což je teda větší oblast, potom dále například Lednické rybníky, ale v posledních letech se ukazují za velice významné i takzvané průmyslové vody, což je například jezero Most v severních Čechách, jezero Milada a pravděpodobně budou vznikat i některé další právě tím, že se napouštějí a zatopují. Co se týče toků, tak samozřejmě jsou to velké řeky, Vltava v Praze, Labe u některých velkých měst, Ohře v Žadci, řeka Dyje a tak dále. My v současné době připravujeme web waterbirdmonitoring.info, který doufám, že už příští týden bude běžet, kde si budete moci prohlídnout, kde jsou ty naše významná zimoviště vodních ptáků a právě na základě kritérií nebo na základě podmínek u jednotlivých druhů, velikosti těch zimních hejn a tak dále. Pokud byste měli zájem se do toho sčítání zapojit, což je ještě pořád možné, protože ten termín sčítací bude teď po víkendu a sčítat se vlastně dá i v těch přilehlých dnech, tak na webu waterbirdmonitoring.cz si můžete prohlédnout, kde jsou volné lokality červenou barvou a obsazené jsou, pardon, červené a ty modré jsou neobsazené, můžete se přihlásit a pokud poznáte zimující vodní ptáky, jste schopni je určit do druhů, tak bude perfektní, pokud nám pomůžete s tímto sčítáním. Tak. Kvízovou otázku už jsem tady prozradila, tak já si ji teďka vymyslím znova a mám ještě jeden jiný druh, který taky zimuje u nás až po roce 2000. A předám asi slovo Lucce. No uvidíme, máme to už nastavené, tady tohleto, lidé se připojovali postupně. Přepneme do slajda a nabídneme. Já to vás nechám a no. Tak. Ono těch druhů je víc, já jsem se tam ptala na jeden a... Někteří si to všimli, ale to nevadí, protože mám ještě další druh v záloze. Tak to potom okomentujem, to vůbec nevadí. Buď to bude opáčko, a nebo to bude lámání si hlavy. Tak. Zuzko, já bych, než lidi dohlasují, tak bych jenom vlastně chtěla upřesnit to, o čem jsme se tady bavili, než jsme spustili ornitologa na Viátě. Ten termín hlavní sčítání je o víkendu, viď? Takže lidé se mohou ještě hlásit, ale současně vlastně se může sčítat už teďka. Vy už přece sčítáte, abyste to všechno stihli, že jo, ty velké plochy. Jsme vyrazili do terénu, už sčítáme vlastně celý tenhle týden v podstatě. A dá se sčítat kolem toho termínu, takže třeba víkend před, víkend po něm není problém.
Vždycky by to mělo být, ne? Týden před a týden po. Zhruba takže tak. Lidé mají ještě možnost se určitě zapojit, ale už je to o tom, že je potřeba ty ptáky opravdu rozeznat. A samozřejmě dá se chodit na vycházky, využít třeba ty vycházky České společnosti ornitologické, anebo hodně chodit k vodě s atlasem, nebo ideálně s někým, kdo ptáky zná, a ty ptáky se učit. A potom, když už si budeme jistí, tak je to přesně, jak Zuzka říkala, krásný program občanské vědy, do kterého se dá zapojit. Výhoda určitě je, že spousta těch ptáků na té vodě vydrží. Že to není jenom, že prostě přiletí, odletí, zmizí. Tak to je vlastně tak. V podstatě jsou dost konzervativní. Dalo by se říct, že na místě, kde jsme viděli nějakou skupinu, tak ji tam vidíme i ten další rok. Já bych ještě chtěla říct k tomu, jakým způsobem vypadají ty zimoviště, tak spousta těch lokalit je vlastně nulových, protože asi víte, že když je mráz, tak teďka třeba už zamrzly rybníky, takže i to jsou pro nás vlastně cenné výsledky, když víme, že nějaký podíl těch lokalit je zamrzlý, pak se ty ptáci přesouvají, kumulují se tam vlastně na nějakých místech. To je vlastně rozdíl, který se dá říct, který je proti hnízdění. V době hnízdění se ptáci rozprchnou, hledají si vhodná zimoviště, ale v době zimování se právě potřebují nějakým způsobem kumulovat na místech, která jsou pro ně vhodná, kde jsou ty vhodná zimoviště. Tak sice nám už, teď nám ještě přibyla nějaká odpověď. Já připomínám, že hlasujeme v aplikaci Slido, do kterého se můžete přihlásit na adrese slido.com a kód je vodní. Bude se vám to hodit u dalších kvízů, ale nyní už bych ukončila hlasování. A Zuzka tady vidíme, tak co Zuzko, jak to je? Jo, myslím, že já jsem spokojená. Určitě nikdo neviděl, jak to je. Dobře. Takže skoro všichni se trefili do husice nilské, což je vlastně u nás nepůvodní druh, v celé Evropě nepůvodní druh. Já se tady přepnu, teď nevím, jestli to sdílím, jestli ještě ne. Ještě si do toho klikni, jdi o slide dál. Tak už to vidíte. Ano, máme to. Takže husice nilská je u nás druh, který zimuje až někdy od roku 2006. Možná tady vidíte, možná vidíte špatně na tom grafu, že ze začátku to bylo několik málo jedinců, ale v současné době už jsou to stovky. Možná jste husici nilskou potkali i v době hnízdění. Je možný vidět například i v parku v Bruselu na malém betonovém rybníčku. A je to druh, který je původně z Afriky, ale byl vysazen v Holandsku, odkud se mohutně šíří po celé Evropě. Tak. Já tím, že jsem tady takhle prozradila opět tu otázku, tak ještě vytáhnu z rukávu další druhy. Vlastně stejným způsobem se u nás šíří po roce 2000, by se dalo říct jeřáb popelavý, a nebo některé další nepůvodní druhy. Jeřáb popelavý teda není nepůvodní druh, ale například mě teď napadá kachnička mandarinská. Tak asi... Výborně, pojďme na dotazy. Jdem pokročit dál. Tak, pojďme na dotazy, máme jich dost, takže začínáme rarohem. A rarok se ptá, jaký je podle vás nejméně rozšířený vodní pták, tak Zuzko nebo někdo jiný? Jo, já tak něco k tomu řeknu, to je jako zajímavá otázka, nejméně rozšířený, tím tady autor myslí na hodně málo lokalitách, a když to máme úplně obecně, tak hodně málo rozšířený jsou prostě vzácný druhy, které nějakým způsobem ubývají, jsou tedy na málo lokalitách, jejich areál se třeba postupně fragmentuje, to znamená, že se dělají takový malý ostrůvky, až jejich málo, až nakonec třeba ten druh vymře. Ale to je taková obecná odpověď, nevím, napadá mě třeba
kachnice nebo čírka úzkozobá, prostě z těch vodních ptáků, které jsou opravdu hodně ohrožené. Co je zajímavé v poslední době, tak rapidně klesá například polák velký, který zatím ještě má teda široký areál rozšíření, ale nevíme, co s ním bude v budoucnu. Děkuji. A Tomáš se ptá. Tak já tady třeba Jošku předám slovo. Já to mezi tím přečtu. Všetky původné druhy vtáků na Slovensku, přejdu do češtiny, asi i v Česku, jsou chráněné zákonem. Jak je tedy možné, že se například kachny divoké můžou u nás lovit i v 21. století? Tak Joško, co bys k tomu řekl? Dobrý večer, já bych k tomu řekl možná jenom jednu jedinou věc, a sice homo sapiens, člověk rozumný, byl od začátku sběrač, ale byl také lovec. A v současné době je u nás a v celé Evropě a možná i na celém světě možnost lovu ptáků a samozřejmě i dalších zvířat nějakým způsobem omezená zákoně. U nás ten zákon je docela z hlediska minimálně vodních ptáků striktní, jsou stanoveny doby lovu a myslím si, že i lov patří vlastně odedávna k historii tohodle druhu živočichů, který se jmenuje člověk rozumný. Někdy můžeme diskutovat o tom, jestli rozumný je správné adjektivum, ale každopádně lov v současné době je povolen, je u nás regulován a myslím si, že je regulován rozumným způsobem. Z hlediska vodních ptáků si myslím, že určitě, a možná jedna maličká perlička nakonec. Zuzka tady před malou chviličkou zmiňovala druh husici nilskou, která je u nás nepůvodní. Z hlediska mysliveckého se vedou velké diskuze o tom, co to je původní druh, jestli se, jakým způsobem se k ním stavět. A Česká republika se k tomuto druhu, k té husici nilské, protože je to opravdu nepůvodní druh, je to druh agresivní, tak staví tím způsobem, že stanovila i dobu lovu i pro tento druh vodního ptáka. Já děkuji. A další otázka je od Vojty. Kde v České republice jsou nejlepší lokality na pozorování morčáků bílých a prostředních? Kdo si to vezme? My jsme se domluvili, že Lucka, takže hned jí předávám zase židličku. Tak, Zuzka, ne Lucka. Tak, nejlepší lokality na pozorování morčáků bílých. Morčák bílý je druh přílohy 1 a na našem území se vyskytuje hlavně na přehradách, tady Novomlýnské nádrže například. Můžou to být i některé větší toky řek, například Bečva v Přerově, tuším. Tady Joška kýve hlavou. A Joška je vedoucí, já jsem vás vlastně nepředstavila, Joška je vedoucí ornitologické stanice Muzea Komenského v Přerově, takže rozhodně Bečva v Přerově tam se vyzná. A Zuzka a Petr jsou z České zemědělské univerzity, to je jenom na doplnění, když si zmínila ten Přerov, tak mě to napadlo. Ještě mě napadá, ty morčáku bílý, tuším, že na Sázavě se vyskytují ve větších počtech, ale v podstatě můžete vidět na několika málo lokalitách, já tuším, že to je třeba něco kolem 15 během toho lednového termínu, ale těch morčáků bílých je něco kolem 100, jich třeba 120. Morčáci prostřední jsou u nás už spíš vzácnější, je to druh, který zimuje spíš na pobřeží a dalo by se říct, že zase můžeme vidět velice vzácně spíš jednotlivé ptáky na přehradách, třeba Novomlýnské nádrži, možná i jezero Milada. Můžeme. Tak pojďme na otázku, děkuji, pojďme na otázku Uršuly, kde nejdále byl hlášen zpětný nález kroužku labutě, která byla jako mládě označena v Česku. Tedy, kam až se mohou české labutě zatoulat? Tak já předám slovo zase tady. Jenom velice stručně, když se podíváme do nedávno vydaného atlasu migrace ptáků,
tak odpověď je velice jednoduchá. Nejvzdálenější nález našeho ptáka je na území Běloruska, je to asi 70 kilometrů od místa, kde byl kroužkován. Já děkuji. A opět tu máme otázku od Rajoha. Dá se jim, tedy vodním ptákům, nějak pomáhat, například, aby se vzácnější druhy více rozšířily? Tak já to si možná vezmu já. Také zdravím všechny diváky. Zuzana tady zmiňovala, jaký je vývoj zimování ptáků u nás a v době zimování v tom zimním období pozorujeme nárůst početnosti. Za těch posledních 56 let došlo k tomu, že u nás zimuje asi dvakrát víc ptáků než na počátku toho období, kdy ten je pokryto tím monitoringem. Takže ty ptáci jsou na tom, ty vodní ptáci v době zimování jsou na tom poměrně dobře, daleko hůř jsou na tom v době hnízdění, kde je to ovlivněno třeba managementem rybníků, a to by určitě vydalo na samostatného ptáka na drátě někdy jindy. Takže se zdá, že ty vodní ptáci v době zimování jsou na tom dobře a moc tu pomoc nepotřebují. Nicméně vlastně po celé republice probíhá překrmování těch ptáků, které jim může pomoct, když je prováděno rozumným způsobem, když ty ptáci nejsou krmení odpadky nebo nějakou závadnou potravou. Existují k tomu i docela dobré materiály od České společnosti ornitologické i od jiných nevládních organizací, jako třeba od ochrany fauny, čím ty ptáky krmit, a je dobré se na toto podívat. V podstatě pokud vidíme některé druhy, které u nás ubývají v době zimování, a je jich velice málo, je jich asi 6 jenom, z asi 46 druhů, které jsme analyzovali, tak jsou to druhy, u kterých dochází k úbytku u těch hnízdních populací. Takže to trošičku souvisí s tím, co se právě děje v době hnízdění. Takže ta pomoc by třeba mohla být i ve vylepšení situace v našich rybníkách. Zuzana tady mluvila o tom, že ptáci, různé skupiny vodních ptáků přibývají na průmyslových vodách, že přibývají třeba na přehradách, ale zrovna na těch rybníkách moc nepřibývají. Takže vylepšit potravní situaci v rybníkách, aby ty rybníky byly potravním stanovištěm i třeba v době toho zimování, by určitě bylo zajímavým přístupem. Já děkuju, Petře, a jenom bych chtěla dodat, že jak už jsem naznačovala úplně v úvodu, vodním ptákům v hnízdní sezóně se určitě v ornitologovi na drátě také chceme věnovat a tam tohleto téma více rozebereme. Další otázka je od Vojty. Jsou u nás zimující čírky obecné ty v úvozovkách naše, nebo se jedná o jedince ze severu? Zase je jednoduchá relativně otázka, dochází k tomu, k čemu dochází u spousty jiných našich druhů ptáků, nejenom vodních, to znamená k posunu ze severovýchodu na jihozápad. Takže populace našich čírek, které u nás hnízdí, tak se posunuje směrem jihozápadním, to znamená Francie, Itálie, Španělsko, a ti ptáci, kteří jsou u nás opravdu v zimě, tak jsou ptáci ze severovýchodu. I máme tam jednu perličku, a sice jeden nesmírně zajímavý, docela podivný zástih jedné čírky ze severního Islandu. Ale to je opravdu výjimka. No tak toto měla daleko teda. Děkuji, Jožko, a pro tento blok dáme poslední otázku od Lukyho. Co jedí v zimě masožraví vodní ptáci v Česku, když je rybník, nebo potok, nebo řeka zamrzlý? Masožraví vodní ptáci na rozdíl od některých lidí nepřechází na vegetariánskou stravu, ale zůstávají u toho, co je jim vlastní. A pokud jim rybník nebo řeka zamrzne, tak samozřejmě se přesunou na jinou lokalitu, která zamrzlá není. Výjimkou, určitou výjimkou jsou ledňáčci, a to možná souvisí ještě s další otázkou, na kterou se koukám. Jo, tu taky, když tak zodpovíme teda najednou. Pokud u nás dojde, což se stává samozřejmě jednou za několik let, k totálnímu zámrazu velké většiny vodních ploch, tak naši ledňáčci, tam je obecné pravidlo, že mladí ledňáčci většinou táhnou zase tím jeho západním směrem, ale dospělí ptáci zůstávají u nás, a pokud dojde k zámrzu velké většiny vodních ploch, tak bohužel
ten let opravdu rozrazit nedokážou a bohužel ta populace klesá velice významně a pak v dalších letech dochází postupně vlastně k saturování té populace ledňáčků. Vždycky to trvá několik let, než se ti ledňáčci dostanou zase na tu původní vlastně početnost. A je to taky, Joško, že když opravdu hodně zatuhne a je opravdu tuhá zima, tak ty vodní ptáci ale určitě se snaží najít, ne? Ty vodní plochy nezamrzlé, to znamená, dochází k přesunu z rybníků na tekoucí řeky a asi se aktivně snaží, ne? Nečekají, že prostě jenom trpně, že by chcípli. Ne, samozřejmě, to jsem říkal, že tam dochází jednoznačně, ti ptáci samozřejmě mají křídla a znají lokality, kam se dá přesunout, takže každopádně, že by docházelo k umrznutí vodních ptáků u nás, tak to je naprosto výjimečné. Konec konců to vám můžou potvrdit pracovníci záchranných stanic. Takzvané labutě zamrzlé k ledu se většinou dají zachránit tak, že oni po ní hodí kamenem a ty labutě normálně odletí, protože zamrzlé opravdu nejsou a jenom tam na té lokalitě odpočívají. Děkuji. Rovnou mi tady zůstaň, půjdeme na tvoji prezentaci. Je to tvoje, prosím. Aha, děkuji. Já jsem si nestihl nachystat tady jednu maličkou pomůcku, tak s dovolením, když už jsou v Mikulově, tak to nachystám, aby se mě trošku lepší vykládalo. Tak a dostáváme se ke skupině brubozobí. To jsou ptáci, kteří, jak už naznačuje název, mají něco podivného se zobákem, mají na něm opravdu broubky. Ty slouží k různému účelu, toto už se tady zmiňovala trošičku Zuzka, samozřejmě souvisí to se získáváním potravy. Ale já jsem dostal za úkol trošku něco jinšího, a sice věnovat se především určování téhle skupiny a my si zodpovíme nejdřív otázku, jestli to půjde. A ono to půjde. Těch ptáků je docela hodně, k tomu se dostaneme na dalším slajdu. Máme tady jednu výhodu v zimě, a sice že vrbozoby jsou v tuhle dobu přepeření už do takzvaného svatebního šatu. Takže determinace samců většinou nebývá prakticky žádný problém. Nevýhoda, jak vidíte na tomhle slajdu, jsou samice. Protože ty samice jsou bohužel z velké části hodně podobné, jeden druh jako druhý. Mají samozřejmě krycí zbarvení, které souvisí s tím, že když zasednou na vajíčka, tak se snaží být naprosto neviditelné a z té snužky vyletují velice často až na poslední chvíli, až na ně téměř šlápnete. A navíc druhá věc, která znesnadňuje to určování, tak velice často na těch lokalitách zimních jsou koncentrovaní ve vysokánských počtech. Můžeme dál. Tady jenom velice stručný přehled toho, jak to vypadá ve světě. 175 druhů, v Česku my jich máme zhruba jednu čtvrtinu, téměř přesně jednu čtvrtinu. Ty rodové názvy tady vidíte na slajdu. Myslím si, že jsou velice pěkné, historické, pocházející většinou z 19. století a na přidruženém slajdu vidíte také to, o čem jsme se bavili, a sice, že na té lokalitě dost často bývá vlastní koncentrace několika druhů ptáků a speciálně determinace těch samic bývá někdy problém. Můžeme se posunout dál, ale naštěstí máme druhý, u kterých to problém není. Jak vidíte, jeden ze zástupců, o kterém tady už Zuzka mluvila, je morčák. Bílý, jedna z nádherných kachen, speciálně teda vybarvený samec, pokud se vám podaří uvidět na blízku, tak to je opravdu skvost mezi vrbozobými ptáky. Samice, jak vidíte, jednoduchá, tmavě zbarvená, bílá tvář je výrazným determinačním znakem, ale je velice dobře vidět i na poměrnou dálku. Můžeme přeskočit na trošku větší druh morčáka. To je druh, který u nás nejenom zimuje, ale pravidelně také již hnízdí, a sice daleko početněji a početněji rok od roku.
Zase samice je naprosto nezaměnitelný. Ta hlava vypadá z dálky černá, není černá, je krásně kovově zeleně lesklá. Samice celá šedivá, výrazná rezavá hlava, velice příbuzný druh, který tady nemáme na slajdu, je morčák prostřední, ten je ovšem daleko, daleko vzácnější a tam rozdíl mezi samicí morčáka velkého a prostředního je vlastně v přechodu té rezavé barvy potom směrem na tělo. Co je pro ty morčáky typické, tak je takový přisedlý způsob na té vodě, velice často vypadají ty kachny jako placaté, souvisí to samozřejmě se způsobem jejich života, protože jsou to potápivé kachny, v tuhle chvíli se věnujeme takzvaným potápivým kachnám. Pro ty je typická jedna věc a sice vlastně odsaz je velice často prakticky položen na vodní hladině, na rozdíl od kachen plovavých. Těm se dostaneme za chvilku, teďka pokračujeme u kachen potápivých. Máme tady pravidelného hosta na našich vodách zimně, hol severní, je to druh, který u nás není pouze v zimě, ale také u nás na několika málo lokalitách hnízdí. Takovou asi nejznámější lokalitou bylo od 60. let Třeboňsko, možná jedna perlička tady se sluší zmínit, že ne všechny dobré snahy končí kladně. Rád bych tady zmínil věc, která se vlastně potom obrátila vlastně úplně opačným směrem. Na Třeboňsku, kde došlo k masovému vlastně vyvěšování hnízdních budek, hoholi na to zareagovali velice pozitivně, byli rádi, začali v ní velice úspěšně hnízdit, ale v jednu chvíli se tato úspěšnost výrazným způsobem zlomila. Stalo se totiž to, že o těch budkách se nedozvěděli pouze hoholi, ale dozvěděli se o tom i kuny. A ty kuny začaly v těchto hnízdních budkách řádit takovým způsobem, že vlastně potom muselo dojít buď zaslepování těchto hnízdních budek, nebo případně k jejich úplnému odstranění. Hoholi u nás samozřejmě hnízdí i nadále, už to nejsou ty počty jako bývalý, máme je také na severní Moravě, ale každopádně je to druh, který se dá vidět na většině našich vod v zimě. Jeden zajímavý takový determinační znak, pokud hohol letí, tak je často můžete slyšet z větší dálky, ještě je vůbec nemusíte vidět, jejich tuhé peří totiž vydává takový velice výrazný hvízdavý zvuk, který je naprosto nezaměnitelný. Můžeme dál, dostáváme se k takzvaným Polákům, ten název vůbec nesouvisí s našimi severními sousedy, ale to nebudeme diskutovat dále. Máme tady Poláka chocholačku, jak vidíte, název byl zvolen velice vhodně, protože především samec se pyšní výraznou chocholkou. Samec, jak vidíte na snímku, je naprosto nezaměnitelný. Samice naprosto nevýrazná, jednolitě zbarvená, tmavá kachna. Můžeme dál. Blízký příbuzný, Polák velký, samice opět ne úplně nápadně zbarvená, výrazně světlejší, ale než Polák chocholačka. Dost často tihle ptáci tvoří právě smíšená hejna a v tu chvíli právě rozdíl mezi intenzitou tmavého zbarvení je dost často výraznou pomůckou, hlavně pokud máte ta hejna početnější, v dálce poněkud rozmazaný samec Poláka velkého, ale naštěstí nám to moc nevadí, protože je to zase druh, který je na našich vodách v tuhle dobu prakticky nezaměnitelný.
Čírka, už jsme se tady o ní bavili. Čírka obecná, druh, který u nás zimuje pravidelně, jak už bylo řečeno, nejsou to naši ptáci. A pokud se až na naprosto nepatrné výjimky vyskytne v hlášení její příbuzná čírka modrá, tak jde drtivou většinou o záminku druhu, poněvadž čírka modrá, na rozdíl od naší čírky obecné, zimuje podstatně jinde a sice zalétá dost často až na zimoviště ve Africe. Čírka obecná zase sabec prakticky nezaměnitelný, pokud se k nám nezatoulá některý z naprosto výjimečných druhů ze Sibiře, ale ty tady opravdu probírat nebudeme. A výrazným znakem samice čírky obecné je zelené zrcátko. Pokud se podíváte pořádně na tenhle snímek, tak to zrcátko je tam opravdu vidět. Jsou to pera, pokud si teď dobře vzpomínám, abych se nespletl pro boha, to byla velká ostuda. Ano, jsou to pera v křídle, jsou to velké krovky, které prakticky u řady kachen tvoří velice významný determinační znak a výborně jsou vidět právě za letu. A myslím, že se k tomu dostaneme zrovna u dalšího druhu, pokud se nepletu. Ne, tak to ještě ne. Tady máme hvízdáka, zase druh, který u nás v posledních letech docela přibývá. V zimě samici zde sice nemáme, ale na tom samci je docela dobře vidět jeden ze znaků, který podle mé zkušenosti je docela výrazný u tohohle druhu, pokud ho vidíme na hladině. A sice je to velice krátký zobák. Na rozdíl od řady našich druhů, dejme tomu velikostně zhruba srovnatelných, tak opravdu nápadně krátký zobák je velice dobrým determinačním znakem u tohohle druhu kachny. Bývá u nás, jak říkám, docela pravidelně na všech zimních vodách. Ten počet se postupně zvedá a za letu máme na křídlech z vrchu výraznou bílou plochu. Pojďme dál a už jsme u toho, co jsem zmiňoval. Toto je druh, který se jmenuje kopřivka obecná. Nenapadlo mě teda podívat se do etymologického slovníku, proč se jmenuje kopřivka, to vám nepovím. Možná, že Zuzka nebo Petr zodpoví. Já tady mám víceméně vykládat o některých determinačních znacích. A to, co jsem zmínil u čírky obecné, tak velice výrazně platí u tohoto druhu. Jak vidíte, tady ten rozdíl mezi samcem a samicí není tak výrazný, ale obě dvě pohlaví mají jeden velice dobrý determinační znak, který je vidět jak v době, kdy sedí na vodě, ale velice výrazně je vidět za letu, a sice bílé zrcátko. To je opravdu znak, ano, teďka je tam velice dobře vidět. U té samice na tomhle slajdu úplně dobře vidět není, ale za letu je to výborný determinační znak u kopřivky obecné. Tak, můžeme dál a dostáváme se k trošičku větším ptákům. Nebo výrazně velkým ptákům, a sice k naší huse velké. Husa velká je druh, který u nás hnízdí dlouhodobě. Zase je to druh, který u nás početně vzrůstá a ty počty vzrůstají nejenom na tradičních lokalitách, ale jde o druh, který se šíří na spoustu jiných lokalit. Z hlediska možná migračního hodně zajímavá věc, taková už v současné době tradičně zmiňovaná, a sice v době, kdy se u nás začaly barevným způsobem značit tyhle
husí velké, tak to byla doba, kdy 60. a 70. léta, kdy husí velké od nás lítali zimovat vlastně až do severní Afriky. V současné době v souvislosti s globálním oteplováním si husí velké řekli, proč bychom lítali tak daleko, když můžeme zimovat podstatně blíže, teplota se zvedá evidentně a husy velké u nás opravdu. Za prvé, začaly zimovat i u nás a v čím dál tím vyšších počtech, případně naše populace zimují v Rakousku, v Maďarsku a podobně. Výrazným determinačním znakem, na rozdíl od ostatních druhů husí, které u nás můžeme vidět, tak je světlá plocha v křídlech svrchu. Ta je tady velice dobře vidět. A potom barva zobáku, který je vlastně celý červeno-oranžově zbarvený, spíše oranžový než červený. Takže ta světlá plocha v křídlech, pokud husy vidíte odlétat, tak je velice dobrým determinačním znakem na rozdíl od ostatních druhů husí, které u nás můžete vidět. Můžeme dál. Dostáváme se k druhu, který byl ještě před 30-40 lety u nás velice vzácný, v současné době naopak v zimě je to daleko nejběžněji zimující druh husy, a sice husa běločelá. Jak již napovídá za prvé název a jak vidíte i na tomhle obrázku, tak výrazným určovacím znakem je opravdu bílé čelo nad zobákem. Barvení zobáku je také jiné, je jednoznačně celý růžový. A další dobrý určovací znak, a to je dobře vidět na tom prvním ptáku, který má roztažená křídla, tak je černě zbarvené břicho. Ne kompletně celé, ale jsou tam takové černé skvrny, pásy, pruhy a podobně. Takže husa běločelá, každopádně druh, který u nás potkáte v zimě určitě častěji než husu velkou, nebo takzvanou lidově husu divokou. A další dobrý znak, ale to už je určitou zkušenost, tak je výrazně jiný hlas při letu. Husy obecně, jak velké samozřejmě, tak běločelé, tak i polní, se za letu velice často ozývají, protože jsou to výrazně hejnoví ptáci a ta husa běločelá z těch našich druhů, které u nás můžete víceméně běžně vidět, tak má daleko nejvyšší hlas a můžete si ho pustit na třeba na Xenokanto, případně můžeme se domluvit, že pošleme přímo odkaz, ale ten hlas je takové vysoké, výrazné kajak, kajak, kajak. Zatímco naše husa velká se ozývá klasickým ga, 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 to, co znáte od husí domácích. Tak, a myslím, že můžeme pokročit dále a dostáváme se k ještě větším druhům ptáků, a sice k našim úplně největším, nebo lépe řečeno nejtěžším druhům vodních ptáků, což jsou labutě. A tady na tomhle slajdu velice dobře, myslím, vidíte základní rozdíl mezi naší běžnou, u nás běžně hnízdící labutí velkou s červeným zobákem a labutí zpěvnou, což je druh, který u nás ne úplně vzácně, ale rozhodně ne běžně zimuje, většinou v větších vodních plochách. U nás je známo jediné hnízdění, a sice u nás na střední Moravě poslední, teď myslím, že buď 3 nebo 4 roky. Ale je to zatím prokázané jediné hnízdění, jinak se s tímhle druhem můžete výjimečně setkat v létě, ale daleko častěji v zimě, ale rozhodně se nejedná o úplně běžný druh. Takže každopádně determinace labutí podle zbarvení zobáků. U nás se naprosto výjimečně vyskytuje ještě třetí druh labutě, labuť malá, a tam je základním determinačním rozdílem jak velikost, ale především rozsah toho žlutého zbarvení na zobáku. Pokud se nepletu, tak se dostáváme na poslední slide.
to jsme u daleko vzácnějších druhů ptáků, nebo lépe řečeno, ten pták, kterého vidíte vpravo, je daleko vzácnější, ten pták, kterého vidíte vlevo, to znamená husice nilská, o té už tady byla řeč, z hlediska určování zase naprosto nezaměnitelný druh. A pokud se podíváme na ten druh napravo, na Bernešku rudokrkou, tak zase máme výhodu další nezaměnitelný druh. Na rozdíl od kachen, tak u husic a Bernešek rozdíly mezi pohlavími jsou naprosto nepatrné, rozdíl mezi samcem a samicí. A jak vidíte, u té Bernešky rudokrké, tak i u dalších našich druhů, pokud se podíváte do atlasu, tak jsou to druhy velice jednoduše určitelné. A můžeme, myslím, pokud se nepletu na kvízovou otázku, já jsem tady velice rychle proběhl ty nejběžnější druhy vrbozobých, které u nás můžeme vidět v zimě, ale nezmínil jsem tady zdaleka nejhojnější druh kachny, která u nás v zimě lze, kterou lze vidět prakticky na všech typech vod. No a moje kvízová otázka zní, který z těchto čtyřech názvů, který vidíte, je správný. To znamená z hlediska vědeckého, který název vlastně tohoto druhu kachny je správný. Používají se všechny čtyři názvy, které tady vidíte, ale jenom jeden z nich by měl být používán minimálně aspoň v odborném názvosloví, a to je právě otázka, kterou tady pokládám. Tak a já jenom doplním, že odpovídat na otázku můžete v aplikaci Slido, tedy slido.com s kódem vodní. Tam právě můžete hlasovat a my už se podíváme na to, jak to vypadá. Ještě nám zdaleka nehlasovali všichni. Zatím to vypadá poměrně jednoznačně, ale hlasují ještě další diváci. Tak ještě chviličku počkáme. Jinak, Jožko, asi připomenem, ne, že samozřejmě tohle to nebyl úplně vyčerpávající přehled, že se dají ještě vidět další druhy, ale myslím, že jsme pokryli ty skutečně nejběžnější. Každopádně těch druhů je nás samozřejmě víc, myslím, že minimálně ten trojnásobek, zmiňoval jsem tam zhruba těch 45 druhů vodních ptáků u nás. Zuzka už tady zmiňovala druh turpán, neměli jsme tady z těch jedinců. No vlastně z hlediska rodů jsme, myslím, měli všechno, pokud se nepletu. Kachnici jsme měli, bernešky, husy, husice. Jo, a myslím, že až na ty turpany prakticky úplně všechno. Ale to jsou druhy, které opravdu už je, si myslím, že schopen určit ne úplně každý člověk, který se dostane jednou za rok na vodní toky, tam už je potřeba přece jenom určitá znalost a na tuhle znalost je každopádně, nevím, jestli to není zakázaná reklama, ale co se týká determinace ptáků našich a v Evropě, tak jednoznačně příručka Svenssona, která vyšla i v češtině, navíc ve výborném překladu, tak podle této knihy se opravdu dají velice dobře určovat i ostatní druhy vrbozobých ptáků, které tady na té prezentaci nebyly ukázány. Zakázaná reklama to určitě není, my naopak velmi rádi dobrou literaturu doporučujeme a zmiňovaná příručka, která je opravdu to nejlepší, co se u nás dá sehnat, je i v e-shopu ČSO a kdo se chce ptákům věnovat víc, tak by určitě neměl váhat a tuhle tu knížku si pořídit. Ostatně já potom na závěr mám na jednom slajdu i její obálku, takže se můžete podívat. Ukončíme hlasování. Končíme hlasování a já jsem teda upřímně řečeno velmi příjemně překvapen, protože když se dívám na ta procenta, hlasovalo, pokud dobře vidím, 51 lidí a úspěšnost 92% pro kachnu divokou mě velmi příjemně překvapila.
Výborně, pojďme na další otázky. Máme jich ještě dost, tak pojďme rychle. Máme tady takovou záhadu determinační. Vodní pták, velikost slepice, peří úhlově černé, slabý lesk do zelená, oči lemované červenou barvou, takové brýle, která zasahuje až na zobák a ten je uší proti kachně. Co to je? Obecná poznámka k popisům ptáků. Ať se lidi neurazí, a dotazatel také, ať se neurazí, ale lidi velice často ty ptáky, i když je vidí, tak neumí dostatečně dobře popsat. V tomhle případě musím říct, že jsem se na tu otázku opravdu zkusil připravit. Prošel jsem všechny vodní ptáky světa, lépe řečeno vrbozobí, a pokud se to má týkat vrbozobých, tak tomuhle odpovídá jeden jediný možný druh, a sice je to pižmovka bělokřídlá. Ty pižmovky se u nás velice často chovají, velice často uniknou ze zajetí do volné přírody, a ten popis, který tady je, tak opravdu sedí na pižmovku bělokřídlo. Takže to vypadá, že tazatel popsal docela dobře, ne? V tomhle případě tazatel popsal toho ptáka docela dobře. Nevím, proč tam není zmíněna bílá barva boku, která u tohohle druhu je, a bílá barva křídla, ale to samozřejmě nemusí být úplně přesně vidět. Ale ty červené takzvané brýle, které zasahují až na zobák, a úhlově černé zbarvení s leskem do kova, tak odpovídá opravdu tomuhle druhu pižmovky. Děkuji. A Luky se ptá, jestli by v zimě přiletěli někteří vodní ptáci do krmítka. Do normálního typu krmítka určitě ne, to si neumím představit. Pokud by se jednalo o takzvaný zásyp, který dost často používají třeba myslivci, tak tam si umím představit, že pokud by byl někde v blízkosti vody, že by tam mohla přicupitat liska, slípka, i kachna divoká určitě, ale jinak, pokud máme dotaz, jestli by přiletěli do klasický typ krmíka, tak určitě ne. Další otázka směřuje pravděpodobně na kachnu divokou, nebo jestli i na další druhy kachen. Mají všichni kačeři kačírek, nebo u některých druhů tak to pohlaví rozlišit nedá. Takže na všechny druhy kachen. My jsme to tady diskutovali s Petrem i se Zuzkou, protože já jsem si ten nebyl úplně jistý, musím říct, u kachny divoké každopádně ho máme. Velice výrazný kačírek, pokud se jedná opravdu kačírek, tak je třeba u kachničky mandarínské, u kachničky čínské, nebo kachničky, ještě mi vypadlo jméno úplně, karolínské, pardon. Joško, ano? Když tak prosím tě, ještě vysvětli, nemusí všichni vědět, co to znamená ten kačírek. Obecně řečeno jsou to naopak zvednutá pera v křídle, velice často výrazně zbarvená. Ale každopádně je to výjimka a mají je opravdu jenom některé druhy vrbozobých. U našich nejtypičtěji je opravdu ta kachna divoká a potom na některých lokalitách, kde se dá vidět, ta kachnička mandarinská v každém případě. Máme tady otázku, která si směřuje jako spíše do těch vodních ptáků v létě, tak možná jenom tak hlavní zásady, když evidentně se jedná o výstavbu nějakého nového mokřadu s vodními tůněmi u obce Moravská Knínice. Jaké podmínky musí nastat, aby se začaly ptáci objevovat ve větší množství a ve větší pestrosti druhů? To si moc dobře, tenhle dotaz neumím zodpovědět sám sobě. Jedna z každopádně z zásadních podmínek je ta, aby tam byl klid na té lokalitě, a samozřejmě, co tam musí být, tak samozřejmě dostatek vhodné potravy. A to už by bylo na dlouhou, dlouhou diskuzi zodpovězení tohoto otazu. Samozřejmě vhodné hnízdní podmínky, to znamená otázka, jaké druhy bychom tam chtěli mít, protože pokud se bavíme o vodních ptácích, o hnízdišti, tak ty podmínky, které mají splňovat mokřady, tak jsou velice různorodé. Na našich lokalitách, co naprosto zásadně chybí,
tak je plynulý přechod z vodních ploch na biotopy, které na ně navazují. To je to zásadní, které u našich lokalit pro vodní ptáky chybí. Já teď s dovolením přeskočím jednu otázku, které se určitě ještě budeme věnovat. Máme tady zajímavou otázku, který vodní pták by podle vás měl mít titul ptáka roku a proč z druhů, které ještě nebyly. Já bych jenom připomněla, že titul ptáka roku udílí, nebo toho ptáka, ten druh ptáka vybírá výbor České společnosti ornitologické a většinou se snaží vždycky upozornit na nějaký jev, který se toho ptáka týká, kterému musí čelit, něco třeba čím je ohrožený, nebo právě něco, co je pro toho ptáka typické. Pták roku letošního je zvonek zelený, jestli v budoucnu někdy bude nějaký vodní pták, určitě někdy bude, nevíme kdy, ale i mě samotnou zajímá vaše tipy, možná se zeptám vás všech, když byste vybírali vodního ptáka, koho byste vybrali a proč? Výborná otázka, mě samotnou to zajímá. Ta otázka směřuje teď na nás tři? Na vás, mě to zajímá a ta za Leonu taky. Jakého vodního ptáka, který ještě nebyl, byste vybrali a proč? Stačí rychle. Musím říct, že na touhle otázkou jsem se já osobně teda nezamýšlel. Petr to má vymyšlený, mě osobně by se líbil třeba ledňáček. Ale dám slovo Petrovi, který stejně, jak se dívám na ty další otázky, tak to si myslím, že jsou otázky vyloženě směřované na něho. Výborně. Takže já mu rád předám tuhle jibličku. Ale ledňáček byl, ale nevadí. Tak Petře, co ty? Tak já teďka nevím, jestli to je asi takový, jako když se v politice řekne kandidát na nějakého ministra, tím se to vlastně znehodnotí a pak už ten člověk nemůže být jmenovaný. Jo. Takže abych se nedopustil něčeho stejného. Já jsem o tom přemýšlel už jako dlouho. Ten nápad mám a řeknu asi takhle. A nebudu teďka chvíli mluvit o zimujících vodních ptácích, i když vlastně se toho taky trošku dotknu. Ale v naší přírodě se, nebo často se v ornitologii mluví o tom, že dochází k poklesu ptáků zemědělské krajiny na kolik procent a tak dále. Že je to celoevropský jev, že to je, který pozorujeme u nás. To je samozřejmě pravda, je to samozřejmě alarmující. Nicméně na našich rybníkách jsme za posledních 40 let ztratili 75% jedinců, kteří tam byli. Na rybníkách nám klesá početnost 75% druhů, což jsou obrovsky alarmující číslo. A máme tam druhy, které nám přesně tohleto demonstrují a které by nám pomohly upozornit na tuhletu alarmující situaci, kterou podle mého názoru ochrana přírody, ať už státní, nebo nevládní, trošičku malinko zanedbává. Beru to i za sebe, že prostě se tomu věnuju a že nedokážu tuhle tu věc dostatečně si prezentovat. Máme tady skutečně druhy, který prodělali ten pokles až skoro na 10% populace a ještě nikdy tím ptákem roku nebyli. To je třeba... Řekni třeba, protože my jsme třeba v ČSO měli potápu černokrkou, což si myslím, že je zrovna jeden z těch případů, o kterých mluvíš, ale... Ale nikdy tam nebyl ptákem roku žádný vrubozuby, pokud se pamatuju. No, a tak to videj. Bavíme se naprosto nezávazně a zajímá mě tvůj názor, tak povidej. Říkám, nechci ten druh jako prostě znehodnotit pro příští výběr. Dobře, takže některý z rychle ubývajících... Najděte si, který druh u nás nebyl ještě před 100 lety jako hnízdící. Později byl nejhojněji hnízdícím vrubozovým ptákem na území republiky a od 80. let nám klesl na zhruba 10% populace. A má poměrně dynamickou a zajímavý vývoj i u té zimující populace. Dobře, je to takovej další trošku kvíz pro posluchače a my pojďme na další otázku, která je... ono se nám tady trošku změnilo pořadí. Petře, následující dvě otázky se dost týkají kormoránů. První nám, je to vlastně, asi bych začala otázkou Leony, jak osobně nahlížíte na to, že kormoráni se u nás mohou střílet a skutečně střílejí. Je to pro jejich populaci ohrožení do budoucna?
A případně rovnou můžeš navázat i na otázku, jak vycházíte z rybáři, kteří kormorány, volavky, morčáky považují za škodnou. Kormoráni skutečně jsou u nás početní v době průtahu, jsou tady početní v době zimování. Ta hnízdní populace je poměrně malá a kormoráni skutečně žerou ryby. Skutečně skonzumují denně kolem 0,5 kg ryb. A ty, ti lidé, kteří jsou na těch rybách nějak závislí, ať už existenčně, že prostě je chovají, prodávají, anebo tak tím, jak si svým koníčkem, že je chodí lovit na udici někam k rybníku, tak samozřejmě v nich vidí oprávněně jako svého konkurenta. Ten člověk, ten kormorán je skutečně je konkurentem člověka. Člověk ale mu, tomu kormoránovi tu situaci v posledních desetiletích výrazně usnadnil. Zatímco v pořadu staletí ten kormorán byl hubenej a jeho početnost v Evropě se blížila tomu limitní hranici, kdy už by opravdu hrozilo jeho vyhnutí. Bylo tady v Evropě jenom několik tisíc párů, tak v té době někdy prostě v těch 50. 60. letech začíná ochrana ptáků v celoevropském měřítku a postihuje i kormorána a kormorán se začíná šířit. V té době taky probíhá eutrofizace zemědělské krajiny, eutrofizace vod. V rybníkách se chová stále více ryb a rybníky nejsou jenom záležitost České republiky. Existují pstruží farmy, existují farmy na některé další lososovité ryby po celé Evropě, které zpravidla nezamrzají, kde prostě je velká nabídka potravy. Čili člověk vlastně, člověk rybář, tomu kormoránovi rozmístil po Evropě tisíce, možná desetitisíce perfektních krmítek. Do toho ještě přichází globální oteplování, zkrácení migrační vzdálenosti, lepší přežívání těch kormoránů, zastavení jejich pronásledování. Takže jsme v situaci, když ten kormorán perfektně využil to, co mu člověk nastavil, a pak teda je tam i ten zájem těch rybářů, že prostě tady oni toho kormorána nechtějí, protože tam zrovna mají rybu, s který se živí celá rodina, celá firma a tak dále. Čili ten odstřel kormoránu nikoliv jako prostředek k likvidaci celé populace, ale k zamezení škod na určitým konkrétním území, myslím, že je určitým postupem, který můžeme tolerovat, ale mělo by to být prováděno v nějakých předem stanovených podmínek a jednou z těch podmínek je i třeba to, aby to bylo přesně evidováno. A dneska jsme svědky toho, že v České republice existuje několik evidencí, které si vzájemně neodpovídají, což je vlastně škoda, protože my bychom měli vědět, kolik přesně těch kormoránů se odstřelí a jaký to má dopad. A v okamžiku, kdy zjistíme, že se jich odstřelilo hodně a že najednou ta populace třeba začíná klesat, tak ten odstřel omezit nebo úplně zastavit. Čili používat to jako regulační opatření, který se nám sice nemusí líbit nebo se nám nelíbí, když máme ptáky rádi, ale prostě v určitým míře může být použitý, ale musí se vědět, musí být zároveň schopnost to vypnout v případě, že to těm ptákům začne vadit. Mohla by dojít třeba u kormoránů k nějakému onemocnění, úhynu části populace a pak třeba by ten odstřel byla další věc, která by mohla hrozně vadit a pak by bylo lepší tomu zabránit. V té situaci ale zatím nejsme. Děkuji. A co ta další otázka? To je velice časté. Vlastně ornitologové přicházejí, že jo, v terénu velice často do kontaktu s hospodáři. Tak jak na to odpovíš? I takovéto otázky tady míváme. Jako jestli je považuji za škodnou, no určitě, když to slovo škodná je takové zvláštní, ale když se podíváme na škodu nebo ztrátu z toho ekonomického hlediska, tak skutečně tyhle ty ptáci způsobují rybářům škody nebo ztráty, které se dají vyčíslit v určitých korunách. A skutečně existuje u nás zákon, který umožňuje třeba v případě kormorána ty ztráty i kompenzovat. Jo. Čili těm ztrátám, lepší tam je říkat ztrátám než škoda možná, aby se nemuseli to zvíře označovat jako škodnou, což je takový zastaralý myslivecký termín. Tak ty ztráty tam skutečně vznikají. Otázka je, jestli se jim dá nějakým způsobem předcházet. Existují různé návody, třeba u těch stružích farem je nějakým způsobem zasíťovat, pak zase může hrozit to, že ty ptáci se tam poraní a že to postihne i jiné ptáky než kormorány, že je to poměrně velice složitá věc,
Prostě člověk tím intenzivním rybářstvím vytváří ideální potravní podmínky, jak jsem říkal, ty krmítka pro ty kormorány. A na těch vlastně dochází pak těm ztrátám nebo škodám. Je to určitě tím způsobem konfliktní situace. Setkáváš se ty, který se pohybuješ hodně kolem vod, vysloveně jako ovlivňuje to nějak tvojí práci? Dostáváš se do konfliktů s rybáři? Nebo... Takhle, já jsem kdysi se podílel i na tom, že do toho zákona číslo 115 byl zahrnut i kormorán, ovšem mělo to být, to je zákon o náhradě škod způsobených zvláště chráněnými živočichy, ale mělo to být za určitých podmínek, kdy měla být kompenzovaná škoda způsobená především hnízdní populací, proto aby rybáře vlastně ani nenapadlo, jakýmkoliv způsobem omezovat tu hnízdní populaci. Nakonec ten zákon byl všelijak pozměněn a je to asi jinak nastavený, než jak jsme to třeba před těma 20 lety chtěli. Takže s tím se samozřejmě setkávám. Na druhou stranu se taky setkávám s tím, že to intenzivní rybníkářství, který vlastně poskytuje ty ideální podmínky pro kormorány, zase pro jiný druhy tak výhodný. Určitě. Tak a pojďme na poslední prezentaci. Petra poprosím, aby tady zůstal, protože vodní ptáci to zdaleka nejsou jenom vrubozobí, ale i jiné druhy a o tom nám právě Petr řekne více. Já se pokouším o to sdílení. Už to bude, jo? Mm-hmm. Teď by to už mohlo být? Ano, výborně. Ne? Nejsme. To je Zuzany prezentace. Je. Tak, ještě jiná. Ještě chviličku. A teď. Výborně. Takže, já si vezmu na to nějaký jako pozbuzující prostředek. Povolený doping tady na Jižní Moravě. Jožka se zabýval vrubozobými ptáky. To jsou ty ptáci, který někdy na počátku ornitologie byly považovány za takový ty jádrový vodní ptáci. Nicméně na mokřadních nebo vodních biotopech těch druhů žije celá řada, přesný číslo pro Evropu, teď zrovna asi z hlavy nedám. Nicméně, jestliže Jožka mluvil o 45 vrubozobých ptácích zjištěných v České republice, my při mezinárodní sčítání vodních ptáků jsme se před pár lety dostali na 100 druhů, které tady byly v historii od roku 66 zachycený. Takže máme tady zhruba asi 50 ptáků, které se nemohou vyskytnout. Já samozřejmě nebudu mluvit o 50 ptácích, to bychom vyčerpali sebe i celý ten čas, který tady máme. Ty skupiny, které nezařazujeme mezi vrubozobé, patří mezi celou řadu různých taxonomických skupin a i jejich vzájemná příbuznost je poměrně někdy i vzdálená. Některé druhy z nich jsou ale i hojné a i početné. Hojné to znamená, že jsou na hodně lokalitách, početné, že jsou ve velkém počtu v rámci celé republiky. Zpravidla u nich chybí pohlavní dimorfismus, čili samce a samici v terénu daleko hledem, kdy mě nerozlišíme. Ale můžeme poměrně dobře poznat staré mladé ptáky, tedy alespoň ty, kteří si vylíhli v minulém roce a kteří jsou o něco starší. Někde to jde přesněji, můžeme to učovat i na několik věkových kategorií. Mají klidový zimní šat a ten svatební šat se u nich zpravidla vytváří až po té zimní sezóně. V tom klidovém zimním šatu ovšem bojujeme s tím, že jsou hůře rozlišitelní než v tom svatebním šatě. Já tady budu promítat ty ptáky jenom v tom klidovém šatě s tím rizikem, že jejich rozlišení je obtížnější. Některé druhy mají dynamický vývoj početnosti, mluvili jsme o kormoránovi. A některé jsou konkurenty člověka, taky jsme mluvili o kormoránovi. Vůbec ten kormorán prodělal velký vývoj a teďka, já nevím, jestli to tam vidíte, jestli to není překryto našimi ikonkami, ale tam by někde mělo být nahoře mozaika právě ze území dnešní Izraele z římské doby, kde jsou různé vyobrazeny různé rybožravé
druhy ptáků a je to staré zhruba asi 17-18 let. Pak je tam fotografie, která dokumentuje využití kormoránů v Číně pro lov, kde ty kormorány jsou nějakým způsobem domestifikovaný a loví ryby, které předávají tomu rybáři a rybář jim vždycky každou desátou nechává. A dole ovšem kormorán pronásledovaný člověkem, nejen tak, že byl zastřelen, ale byl dokonce jako pro výstrahu ostatní ukřižován. A to už musí být hodně velká nenávist člověka k zvířeti, aby něco takového dokázal udělat. Začneme tedy tím jednotlivými druhy. Na počátku začneme volavkami, které jsou asi známé. Byly tady nějaké dotazy na, myslím, že tam jsou nějaké dotazy na volavky taky. U nás bylo lze zastihnout 6 druhů volavek. To hnízdění bylo prokázáno, myslím, u 5. Ale v době zimování se potkáme prakticky s těmito dvěma. To je volavka popelavá, která na tom obrázku od kolegy Ševčíka je vzácnější a hojnější je tam, překvapuje, volavka bílá. Já budu u těch druhů, které budu promítat, vždycky ukazovat mapu zimního rozšíření. Nebudu ji vysvětlovat detailně, opět to by nám zabralo spoustu času. V té mapě vidíte modré body, to jsou body, kde ten druh nebyl, a různé žluté, zelené a černé body, kde naopak ten druh se vyskytuje. Čím větší kolečko, čím sítější barva, tím větší početnost. A pak je tam taky tabulka. Opět tu tabulku nebudu číst, ale tam uvidíte, kolik jedinců tady bylo v posledních 5 letech, 5 zimách a kolik obsazovali lokalit. Pak je tam, jaký je trend početnosti v těch zásadních kategoriích, jestli přibývá, ubývá nebo je stabilní, nebo nejasný, když nemáme dostatečná čísla na vyhodnocení. A také to, jak ten druh je velký, protože mě jaksi ten prostor té prezentace donutil k tomu dát vedle sebe dva druhy, kde jeden je velký, větší a jeden je menší a oba dva mají stejně velkou fotografii. Takže volavka bílá a popelavá jsou zhruba stejně velké. Volavka popelavá nám obsazuje skoro celou republiku. Volavka bílá je nejpočetnější na Jižní Moravě, ale vlastně už ji taky najdeme skoro po celé republice, což je celkem zajímavá situace. Před 20 lety by to tak nebylo a bavili bychom se skoro jenom o té Jižní Moravě. Obě dvě výrazně přibývají. Bylo tady dneska zmiňováno i to, co dělají vodní ptáci, když na řeky zamrznou, nebo řeky u nás zamrzají tady výjimečně, spíš zamrzají rybníky. Oba dva druhy volavek se neživí jenom rybami, ale můžeme je najít třeba na loukách, na polích, kde číhají třeba na hraboše. A zrovna v tom hrabošem roce, kdy byly všelijaké problémy i s možným používáním jedů proti hrabošům, tak ty volavky často se dávaly na polích. O kormoránovi už jsem mluvil. Celkově jich v zimě máme něco mezi 12 a 14 tisíci. Když se podíváme na tu mapu, tak tam jakoby nám ty body s výskytem kormoránu a zejména tím početnějším pokryly přesně ty velké řeky, které v České republice máme. Vltava, Berunka, Labe, Ohře, Morava, Dyje a podobně. Ty rybniční oblasti pro ty kormorány v zimě nejsou moc dobré, protože třeba dochází k jejich zamrzání. Vidíme tady různě zbarvené kormorány. Ve svatebním čertě ten kormorán velký má také bílou hlavu, v tom klidové má tmavou hlavu a vidíme tady i mladého kormorána, který měl světlé břicho. Je tady zmíněn na obrázku i kormorán malý, který u nás zimuje nepravidelně. Ale možná jste zaregistrovali, že v loňském roce se ten druh u nás objevil velice početně v různých částech republiky, nejvíc teda zase na Jižní Moravě, což souvisí s jeho rozšířením potom dál v jihovýchodní Evropě. A i dneska já třeba jsem měl možnost, nebo my jsme měli možnost jednoho pozorovat, takže je možný, že letos ten počet překročí tu jedničku, kterou zatím máme jako maximum, a že budeme rekordní z hlediska zimování kormorána malého. Potápky. Potápky jsou, opět máme u nás 5 druhů potápek a všech 5 můžeme potkat v době zimování. Nejpočetněji ovšem potápku roháče a potápku malou. Liší se velikosti a liší se i potravou. Větší potápka roháč se živí rybami, potápka malá se živí více bezobratlými živočichy. Vlastně jsem zapomněl zmínit, že kormorán a volavka, kormorání a volavky jsou samozřejmě taky primárně rybožraví ptáci, ale to vlastně vyplývá z toho, co jsem povídal. Na horním obrázku vidíme rozšíření potápky roháče a těch lokalit, které obsazuje, opravdu málo. Ale jsou to především některé přehrady, třeba Nechranická nádrž, Nové Mlýny, a některé ty nádrže vznikne po rekultivaci, po těžbě, ať už jsou to štěrkovny, nebo třeba ty zatopené lomy v severních Čechách.
Potápka malá je téměř výlučně říční pták, zase ji najdeme na všech větších řekách v České republice v době zimování. Liska a slípka patří mezi chřástalovité. Liska, přestože to není kachna, výborně plave, výborně se potápí, má laločnatě zakončené prsty, které vlastně umožňují tento způsob pohybu. Oba dva tyhle ty druhy jsou bohužel klesající, což souvisí s tím, že právě zřejmě u nás může i zimovat část té populace hnízdící na rybníkách a na těch rybníkách dochází k jejich poklesu početnosti. Tu lisku najdeme po celé republice, spíš v těch nižších polohách a slípka je takový první druh, který tady promítám, o kterým se dá říct, že to je takový pragocentrický druh, že v Praze a okolí jich máme největší počet a máme tam největší počet lokalit, čili převážně teda ve středních Čechách. Při sčítání vodních ptáků v zimě narazíme na druhy, které v naší krajině nepochybně zimují a které nám zřejmě unikají pozornosti. Proto třeba u některých z nich nejsme schopni ani pořádně vyhodnotit trend a ty odhady početnosti jsou hodně přibližné. Zapomněl jsem říct, že když tam mám u těch odhadů početnosti jedinců nebo lokalit to rozpětí, že to sice naznačuje nějakou nepřesnost těch odhadů, ale ještě více to naznačuje, že jednotlivé zimy se můžou výrazně lišit. Takže tyhle ty druhy jsou třeba jako bukač velký, rybožravý pták, který nebo živící se v Bratovci, případně i bezobratlými, někde v litorálních porostech. Tam bychom pak našli taky chřástala, na nějakých potocích, stokách bychom našli, mezi rybníky bychom našli vroušek ropanatého a jeřába v zemědělské krajině a na krajích různých mokřadů. Ale zimování děla těch druhů, třeba to jeřába se u nás v posledních letech zvyšuje. Uvidíme, třeba se dočkáme toho, že bude opravdu zimovat každoročně a třeba i ve stovkách jedinců. Další rybožraví ptáci u nás jsou potáplice. Nejvýznamnější z nich je potáplice severní, která tady je opravdu každoročně a v některých letech i desítkách jedinců, ale zase těch lokalit, který obsazuje, je velice málo. Kdybychom měli potáplice ve svatební šatě, viděli bychom, že každá je opravdu jinak zbarvená, v tom pilovém šatě je to velice obtížné. Na co se musíme podívat třeba na tvar hlavy, na tvar zobáku, na zbarvení krku a i na velikost. Ty potáplice se poměrně výrazně liší velikostí. Ta potáplice severní, která je nejběžnější někde uprostřed, největší je ta potáplice lední. Opět racku u nás v době zimování můžeme mít poměrně dost, může to jít až třeba k 10 druhům, ale nejběžnější z nich jsou ty, které zmíním, a sice samozřejmě race chechtavý, který zatímco z našich rybníků téměř zmizil, v době zimování je tady pořád ještě početný a ten odhad se pohybuje až někde mezi 13 a 20 tisíci a je to opět, jak jsem říkal, pragocentrický druh, největší počty v Praze a v okolí, takže když půjdete v noci kolem Karlova mostu a podíváte se na všechny ty různé ledolamy a zítky, které tam jsou, tak tam uvidíte opravdu tisícovky racků, které tam odpočívají. Všimněte si, že ten race chechtavý ve svatém šatě by měl úplně jiné zbarvení, měl by takovou hnědočernou masku. Dneska v tom klidovém tam má jenom takový malý tmavý tmavou skvrnu. Racek bouřní je u nás mnohem zácnější z hlediska počtu lokalit, ale na některých lokalitách dokáže dosáhnout i poměrně slušných počtů, ať už jsou to severní Čechy nebo severní Morava. Na tomto obrázku mám tři druhy a jenom jednu mapu. Souvisí to s tím, že tyto druhy byly od sebe odděleny poměrně nedávno a naši ornitologové, celá řada ornitologů všichni mě mají pořád problém s tím jejich určováním. Ono by to šlo, pokud bychom měli ty ptáky ve svatebním šatě a v ideálním nasvícení a tak dále. Jinže my právě potkáváme často ptáky nedospělé a kde to určování je docela komplikované, máme i ve větších jinech. Takže my se snažíme zaznamenávat tyto tři jednotlivé druhy a někdy nám pozorovatelé hlásí pouze to, že se jedná o takzvaně velkého racka, jednoho z těchto třech druhů. Na té mapě jsou pak tyto tři druhy spojeny dohromady a vidíme, že velké počty jsou právě v severních Čechách a dále třeba na severní Moravě. Další druh, který u nás překvapivě už nezimuje jenom v těch klasických oblastech, jako byly jižní Čechy a jižní Morava, ale najdeme ho prakticky ve všech krajích a ve všech oblastech, je orel mořský.
U něj také můžeme rozlišit zbarvení adultního starého jedince a mladého jedince. A na některých místech, jako je třeba Třeboňsko, při zamrznutí rybníků a zamrznutí třeba po uvinulých ryb v těch rybnících, tak tam se pak ty orly kumulují ve velkých počtech, se dokládá tato fotografie od kolegy Ševčíka. Lňáček říční, už tady byla o něm řeč poměrně obšírně, je to druh, který ho najdeme po celé republice. Všimněte si, že málo kde na nějakém říčním úseku jich jsou desítky, spíš jsou to opravdu jednotliví ptáci, vyskytují se jednotlivě nebo maximálně v těch bývalých rodinách a obsazují teda poměrně velký počet lokalit. Skorec vodní je další takový říční druh a ten má úplně jiné rozšíření než ostatní vodní ptáci, o kterých byla doteďka řeč. Největší počty najdeme v podhůří hor, ať už jsou, je to podhůří Krkonoš, Orlický hor, Beskyd a podobně. Ještě další skorci nám zřejmě unikají, že nesčítáme ptáky na všech potocích, kde oni mohou zimovat i na poměrně malých vodních tocích, pokud nezamrznou. A poslední dva druhy, které tady budu mít, jsou koněpas bílý a horský. Druhy, které tady zimují v malých počtech, ale které potkáte někde na rybnících se sníženou vodní hladinou, pokud nejsou úplně zamrzlí, nebo podél vodních toků. Může to být v různých částech republiky. V době zimování je hodnější ten žlutěji zbarven koněpas horský. Ještě jiného koněpasa u nás máme žlutěji zbarveného koněpasa. Vypadá to, že nám se spojení s Mikulovem přerušilo. Nevím úplně. Nevím úplně, jestli zase naskočí. V každém případě byli jsme téměř na konci prezentace, takže já zkusím přepnout na otázky a doufejme, že se naši hosté připojí. Někdy se stane, že spojení vypadne. Pokusím se sama tedy převzít roli odborníka na odpovídání na dotazy. Máme tady dotaz na způsob, jak dohledat hnízdo ledňáčka. Tazatel je vydává přelétat u řeky, ale zajímala by lokalita hnízdění. Nejsem úplně odborník na ledňáčky, ale ledňáčci se vyskytují, nebo ledňáčci hnízdí v norách ve strženém břehu. Takže dobrý způsob je skutečně sednout si na lokalitu, kde je často vídáte a pokusit se vykoukat. A nebo samozřejmě se koukat po těchto stržených březích právě, kde si mohou vyhrabat nějaké ty nory, ono to často bývá zakryto ještě vegetací. Někdy je dobrý způsob třeba dohledávat z lodi. Já se zeptám, tam došlo k nějakému výpadku, my jsme to tady obnovili. Výborně, máme tady Petra, já jsem mezi tím... Petře, já jsem přešla mezi tím na dotazy, ale klidně si nazdílej a dokonči prezentaci. A co jste viděli naposledy? Koněpasa bílého a koněpasa horského. Aha. A nedokončil si to. Takže jako
Jestli k tomu chci říct pár slov, byl to poslední snímek? Ano, byl to poslední snímek a pak měla být výzva otázka. Tak si prosím tě, to určitě o to nechceme ochudit posluchače, tak jestli můžeš si znova nazdílet prezentaci. A vy můžete ale pustit tu kvízovou otázku vy, nebo to mám dělat já? Máš jí v prezentaci, tak... Jo, takže no takhle můžeme i takhle, můžeme, jestli ti to stačí, tak to, tak můžem. No a já tím budu něco povídat. Povídej. A posluchači samozřejmě mohou hlasovat ve slajdu, takže Petře, ty nám jí představ tu otázku. Takže ta otázka zní, které jsou tři nejhojněji zimující rybožravé druhy vodních ptáků v České republice. Co znamená to nejhojněji? Nejhojněji znamená, že je můžeme potkat na nejvíc lokalitách a že by měly být v tom ABC řazení podle toho, od toho nejhojnějšího po třetího nejhojnějšího. V té otázce jsou důležitá klíčová slova, mělo být o rybožravé druhy, mělo být o to pořadí, jak jsou na tom v době zimování a mělo být o tu hojnost, čili o to, kolik obsazují lokalit. Tak, už se nám to tam nějak nabíhá. V podstatě já tam potom dál, pak až skončí hlasování, tak přepnu zpátky do prezentace. Tam mám tu odpověď a mám i ukázáno, jak to pořadí přesně vypadá, takže tam vám to vysvětlím. V podstatě mohu snad říct, že všechny ty kombinace ABC představují nějaké pořadí, ani jedno z nich není špatné, ale každé je trošku o něčem jiném, což vám tam potom později vysvětlím. Takže je teďka na administrátorech, aby rozhodli, jak dlouho se bude hlasovat. Ještě bych vydržela. Ono přece jenom u téhle vlastně otázky... V té prezentaci byly změněny ty počty lokalit, které ty druhy obsazují, jenže já jsem to tam vlastně nekonečet, takže mluvil jsem o tom, jestli nějaký druh je vzácnější a nějaký hodnější, takže to tam mohlo trošku zmínit, zaznít. Jinak to, ta hojnost a početnost jsou dvě věci, které spolu korelují. Ano, máme třeba druh, který u nás nejpočetněji zimuje a který ho najdeme i na největším počtu lokalit, teď ho teda nebudu jmenovat, abych třeba neovlivnil to hlasování. A máme druhy, třeba druhým nejpočetněji zimujícím druhem vodních ptáků je u nás husa běločila, kterou zmiňoval Joška. A počet lokalit, na který bychom ji našli, je poměrně omezený. Jo, takže některé ty druhy jsou ve velkém počtu, ve velkých skupinách, na málo lokalitách. A třeba takového ledňáčka bychom našli skoro po celé republice. A jak jsem říkal, málo kde máme třeba desítku ledňáčků najednou. Takže v tom ty druhy se liší. Některé jsou rozmístěny rovnoměrně, některé jsou víc kumulované. A podobně je to i v době hnízdění. Máme třeba druhy, které hnízdí jednotlivě, některé, které rádi hnízdí v koloních a vlastně jednotlivě nedokážou zahnízdit. To třeba možná by byla případ toho Radska chytavého. Tak počet... Z hlediska hnízdění potom ty druhy, které zimují kumulaty, které hnízdí skupinově v koloních, tak jsou daleko zranitelnější. A podobně to platí i u těch zimujících ptáků. Taky není žádnou, nebo je zajímavé to, že vlastně ta ochrana těch zimovišť a potom třeba přijetí Ramsarské konvence na ochranu mokřadů bylo právě zaměřeno na ochranu vrubozobých, který zimují skupinuje ve velkých počtech. A tím cílem nebyla jenom ochrana ptáků jako takových, protože to tehdy vlastně ještě nebylo tak taková věc, která by byla celosvětově nebo celoevropsky akceptovaná, ale pořád tady vždycky mělo velký slovo třeba v různých politických kruzích, jako lovecká lobby, který měli zájem lovit ty ptáky, ale došlo jim, že když to budou dělat nekoordinovaně, nebudou chránit jejich prostředí, že jednou i ten lov skončí. Takže proto vlastně se chránili ty lokality, kde jsou velké skupiny těch ptáků. Někteří se vyskytují skupinově na málo lokalitách. No. Výborně, já myslím, že ukončíme hlasování. Dobře, tak a teďka já si tady nazdílím prezentaci. Kdyby tam měla být vidět ta kvízová otázka. Teď je tady vyřešení.
a měli ty, co odpovídali tím převažujícím způsobem, tak měli pravdu, což je pěkné. Skutečně nejhojnějším druhem rybožravé druhy ptáků jsou na tom grafu znázorněny modře. Na tom grafu vidíte 10 nejhojnějších druhů vodních ptáků podle situace v těch posledních 5 letech. Absolutně na nejvíce lokalitách, každý rok máme sledováno kolem 800 lokalit a skoro 600 lokalit obsazuje kachna divoká průměrně. Pak je tam volavka poplavá, což už je rybožravý druh. Pak je tam labuť, ta zase není rybožravá, takže ta je bírožravá, takže pořadí těch třech druhů bylo správné, akorát, že zahrnovalo druhy, který se zdaleka vůbec neživí rybama. Takže pokud vám máme jenom ty rybožravý, tak tady máme volavku, kormorána, mokřáka. Aby tam byl zase ledňáček a volavka bílá, ty už se nevejdou mezi ty první tři. A pro zajímavost dál jsou to potápka má, skorec, liska černá, a nikdo jiný nepřekročí průměrně tu 100 lokalit za zimu. Čili vlastně to taky se dá říct, že vlastně ty vzácný druhy, tedy třeba můžou být problematický z hlediska určování, uvidíte jenom na málo lokalitách. Takže nemusíte se bát zapojit se do monitoringu zimujících vodních ptáků, protože většinou je to osledování několika málo druhů a ty opravdu vzácné vidíte opravdu na několika málo lokalitách, i když vlastně nelze nikdy nic v přírodě vyloučit. A když už o tom tam mluvíme, tak já jsem několikrát zdůraznil slovo nejhojněji. Bylo tam i v tom kvízu přímo napsáno na největším počtu lokalit. Tak možná vás napadne, jak je to s tou početností. To vypadá asi takhle. Správně v různých ekologických studiích se ta početnost potom zobrazuje v logaritmickém měřítku, což já jsem tady nedělal, a možná také proto, abych ukázal, jak hodně ta kachna divoká převyšuje ostatní druhy. Zachoval jsem ale pořadí nebo zbarvení rybožravých druhů a tady vidíme, že mezi vlastně zobrazil jsem všechny druhy, které průměrně u nás mají přes 2000 jedinců. Dostali se mi tam jenom 3 rybožraví ptáci. A opět kormorán, morčák a volavka, akorát, že ten kormorán nám skočil na první místo a volavka až na poslední. Na druhém místě je teda husa běločlá, pak racek chechtavý, potom ten kombinovaný racek bělohlavý stříbřitý, liska. Tady máme 2 druhy potápivej kachen, Polák chochlačka, Polák velký a pak některý další, jako racek bouřní, husa velká a tak dále. Čili to je ta 12 nejpočetnějších druhů. Takže to je asi ode mě všechno. Chtěl jsem jenom tu kvízovou otázku trošku dovysvětlit. Výborně, Petře, a my jdeme na poslední dávku otázek. Začneme tady otázkou, pěknou otázkou. Jaké je nejzajímavější pozorování asi tedy z monitoringu vodních ptáků z loňského roku? Tak já myslím, že můžeš, Petře, rovnou odpovědět, ne? Já si tam je otázkou, co je schovaným za tím druhým slovem té otázky, jak je to nejzajímavější. Pro mě určitě nejzajímavější pozorování, a bylo to jako jak konkrétní pozorování, tak potom setkání s těmi hotovými nebo kompletními výsledky, byla situace hvízdáka eurazijského, což je kachna, bíložravá kachna, kterou tady představoval Joška Chytil, kde nejvyšší počet hvízdáků pozorovaných sešlených v celé České republice do loňského roku bylo tuším 502. A loni jsme jich viděli sečetli na Nových Mlýnech přes 700, čili na jediné lokalitě to vlastně přeskočilo o 200, to celorepublikový maximum. A když jsme pak shrnuli ty údaje z celé České republiky, zjistili jsme, že jsme asi na 14 stech, čili ten hvízdák najednou znásobil tu početnost České republice. A nebyly teda jenom na Jižní Moravě, byly i ve středních Čechách na dalších částech republiky. Pokud byste chtěli, na stránkách Waterbird Monitoring jsou ke stažení mapy, rozšíření všech těch druhů. Můžete se tam na to detailně podívat, kde které ty druhy jsou. A co ještě bylo u těch hvízdáků zajímavé, nám se podařilo právě na Nových Mlýnech identifikovat i stáří těch ptáků, protože tam se dá poznat u samců, jestli jsou to loňští nebo starší samci. A zjistili jsme tady, že tady je obrovský jako
velice vysoké zastoupení mladých ptáků, které neodpovídá tomu, jak by to v populaci mělo být. To znamená, že my jsme na okraji zimujícího areálu tohoto druhu a zřejmě ty mladí ptáci jsou vytlačeni s těma staršíma z centra toho areálu na okraj, což je právě k nám. Tak, já děkuji. Já jsem taky měla na sčítání hvízdáka, kterého jsem si užila, protože je to opravdu nádherná kachna, oba dva, zvlášť ten samec, ale i samici má moc ráda. A další otázka je od Romany. Popisuje situaci, kdy v září na Lipně a okolí není prostě jediný vodní pták, žádná labučírka, kachna, racek, kde jsou? Tam je otázka, kolik jich tam na tom Lipně je v jiné části roku. Lipno je velká nádrž, nicméně poměrně hluboká, do které kde prostě jsou omezené možnosti pro hnízdění. V době zimování se tam také vyskytují jenom některé druhy. Jestli tím okolím jsou myšleny třeba rybníky, tak tam už bych možná dokázal to vysvětlit jako ještě přesněji. V rybníkách skutečně dochází k tomu, že na začátku roku po rozmrznutí ledu je tam poměrně dost potravy pro všechny druhy a kapři, který v těch rybníkách jsou dominantní rybou, tak údajně jako začínají žrát, opravdu začne žrát, ale to víc toho sežere v létě a v tom září už ty rybníky prakticky neposkytujou potravu pro celou řadu druhů. Takže to by tam mohlo být to vysvětlení. Další věc je ta, že celá řada ptáků, který u nás hnízdí, skutečně těsně potom vyhnízdění od nás odlítá. Já vím, že na Lipně se podařilo zrealizovat takzvané zelené ostrůvky, jsou to plovoucí ostrůvky, které vypadají moc pěkně, které využívají hnízdění rybáci obecní, jenže v září ty rybáci odlétají do tropické Afriky a už se tam držovat nebudou. Jo. Čili to může stejně tak některé naše druhy kachen i hned po vyhnízení vlastně opouštějí Českou republiku a takzvaně pelichají, vyměňují peří v různých jiných částech Evropy. Mm-hmm. Tak další otázka směřuje trochu k morfologii. Jaký je rozdíl mezi svatebním a krycím šatem? Kdy jej vodní ptáci mají? Mají je všechny druhy kachen nebo i jiné druhy ptáků? Jsou druhy, které jsou vybarveny celý rok téměř stejně, ale jsou třeba u ledňáčka, bychom to ty rozdíly mezi svatebním a krycím šatem a lidovým šatem našli minimální. Což teď, pokud se to týká u kachen, tak kachny přepeřují do svatebního šatu v době, kdy formují páry a překvapivě tohleto u některých druhů není úplně známo, kdy k tomu dochází. My víme, že třeba kachna divoká vytváří páry už na počátku podzimu v září nebo v říjnu. Ale ty další druhy se nám jako posouvají v tom časovém horizontu dál. Víme, že potápivé kachny formují páry na zimovišti, ale nejdeme jaksi v encyklopedích takové údaje, jako že páry se vytváří na zimovišti, ale možná i na hnízdišti, až na hnízdišti. Jo. Takže to může být opravdu různé. A jak bychom to dokázali zjistit? Dokázali bychom to zjistit jako jedině, kdybychom ty ptáky měli nějak individuálně označení a pokud možno odbordovat členy toho páru, což máme opravdu jenom výjimečně, protože to, že ty dva ptáci plavou spolu, ještě nemusí znamenat, že to je opravdu konzistentní pár. Potom i u těch druhů, které už jsou na hnízdišti, víme, že třeba páry poláka, kolačky jsou velice stabilní a ten samec plave s tou samicí, dokonce jí doprovází ještě v první fázi sezení a vejcích, kdy u jiných druhů se už ty páry rozpadají, kdežto páry u poláka velkého jsou takové volnější, že ta samice plave někde sama, ale přitom má někde samce, který je třeba v jiné části rybníka. No. Mm-hmm. Děkuji. A další otázka od Leony směřuje na kroužkování volavek. Kroužkují se kromě mláďat i dospělí ptáci a jak? A může to být pro ornitologa riskantní, typla bych, že může. Mě jednou mnohem menší bukáček málem vypích oko. Asi to může být, určitě to může být riskantní. Samozřejmě existují velké sítě na chytání velkých ptáků, existují různé pasti, ale v podstatě není
zřejmě by musel na to být nějaký specializovaný projekt, kdyby k tomu byl nějaký význam. Asi by nemělo být cílem mít jako okroužkovanou volavku, aby okroužkovanou volavku. Musel by tam být záměr například prokroužkovat volavky, zjistit, kde mají třeba nějaké potravní stanoviště, případně na ně dát nějaký pokročilejší vysílač a zjistit třeba, jak na tom jsou s migrací a tak dále. Čili ten odchyt by byl možný, ale určitě je to komplikované. Děkuji a další otázkou zůstáváme u volavek. Kolik druhů volavek žije v Česku a byly tu zaznamenány nějaké vzácné druhy volavek, například volavka africká? To se tedy posouváme trochu do té hnízdní sezóny, ale přesto prosím o odpověď. Já jsem to tam, myslím, zmínil. Těch volavek, které byly na našem území zjištěno, je 6. Kromě té volavky bílý a popelavý je to ještě stříbřitá, vlasatá, rusohlavá a červená. Jedině je volavka vlasatá, tady nebyla zjištěna jako hnízdící, i když i v hnízdní době byla pozorována, ale asi jednotlivý ptáci a nešlo tam o pravděpodobný hnízdění, jenom o nějaký náhodný výskyt. A o volavce africký já se přiznám, že nevím, že by tady byla pozorována. Pokud teda tam nejde o nějakou záměrnou názvu. Pak se tady dostáváme opět k problematice lovu. Tentokrát se to týká lovu hus. Proč je vůbec povolen? Není nesmysl vystavovat tisíce jedinců, například na Jižní Moravě, opakovanému stresu, když se jejich střelbou škody stejně nesníží. Kdo se toho ujmete, této otázky? Proč je povolen lov hus? Protože neexistuje legislativa, která by ho zakazovala i ve směrnice na ptácích nebo směrnice na ochranu ptáků, kterou přijala Evropská unie, je příloha 1, kde jsou ptáci, kteří mají být chráněni, a příloha 2, kde jsou ptáci, kteří mohou být za určitých podmínek loveni. Populace husí jsou velice intenzivně rostoucí. Byla tady dneska zmíněna husa běločela, který asi před 30-40 lety bylo v Evropě zhruba 100 tisíc, dneska je 1,2 milionu. Čili to je obrovský nárůst a u nás určitě ten odstřel hus nebo lov hus nesouvisí se škodama, které páchají. Husy skutečně páchají škody, které mohou být pro některé zemědělské firmy až devastující, ale ku podivu čeští farmáři nebo zemědělci si zatím na to příliš nestěžují a ten lov souvisí vyloženě jako s myslivostí, končí v polovině ledna, či teďka už končí. Souvisí to s tím, že by podle české i evropské legislativy neměly být stříleni ptáci na jarním návratu na hnízdiště a ten návrat začíná nebo možná už začal. Možná by ta doba lovu se mohla posunout ještě blíže třeba někam k Vánocu, k novému roku. To je otázka na diskuzi a předložení patřičných údajů. Děkuji. A další otázka je od Anny. Když je rybník úplně zamrzlý, když víme, že jsou třeba, asi tedy je to případ, když jsou opravdu nízké teploty, má cenu při sčítání tam vůbec jezdit, žádní vodní ptáci tam asi nebudou. Má cenu tam jezdit? Zaprvé na řadě rybníků se udržují takzvaná, rybáři tomu říkají oka, jsou prostory, které zůstávají rozmrzlé proto, aby ryby mohly dýchat, pokud tam nějaké ryby jsou. Takže nikdy nemůžeme vyloučit, že takovéhle oko existuje na rybníku Olšina nad Lipenskou nádrží v nadmořské vejšce. Teď neřeknu, asi 700-800 metrů, jsme se zanou před pár lety pozorovali, kromě zimujících kachen divokých i kopřivky, které jsou téměř, dá se říct, teplomilní, ale byly i takhle vysoko, což nás překvapilo. Na druhou stranu to sčítání probíhá, na další věc je, že to sčítání probíhá každý rok a zimní podmínky se rok od roku mění. A jestliže jednou nás zajímá, kam se ty ptáci posouvají. Lokality, které před pár desítkami let byly zamrzlé, ptáci tam nezimovali, dneska už hostí desítky, stovky, možná i tisíce ptáků. Čili my potřebujeme vědět, kdy ta lokalita začne být zajímavá a pro které druhy.
A vlastně, jak upozorňujeme, u všech sčítání i nula je výsledek, i nula se počítá, takže je to opravdu i důležitý údaj. Samozřejmě chápu takovou nějakou frustraci toho člověka, který jede třeba i několik kilometrů, vynaloží prostě nějaké prostředky na to čas a přijede k rybníku a zjistí, že je zamrznuto. Nicméně já doufám, že tam uvidí aspoň některé jiné druhy ptáků, které mu udělají radost a že pobyt v přírodě jako je vždycky pěkný i v té zimě, a když tam zrovna nebude žádná volavka, žádná kachna. A k tomu jsme hned vybrali další otázku od Kavky. Jak se pozná u sčítání ptáků, že nějaký jedinec není započten vícekrát? Tak samozřejmě se to nepozná. Existuje způsob, jak tomu předcházet. Když přijdeme k rybníku, snažíme si ty ptáky nezvednout, nevyplašit a postupně projíždět tu hladinu a zapisovat ty počty. Ideální je, když jste dva, když jeden třeba ty počty hlásí a druhý zapisuje. Když je to jeden člověk, je možný mít záznam, který dneska je v každém mobilu, nebo diktafon a říkat si to do toho diktafonu. A pokud se pohybujeme po nějaké linii, čili třeba podél řeky, tak sčítáme ptáky, které letí za naše záda, ptáky, které letí před náma, odletují a ke kterým máme šanci se dostat později, se třeba nějak poznamenáme, ale počkáme na to, jestli se s ním ještě znovu potkáme. Čili takto lze to eliminovat. Naopak, ano, nějaký pták může být započten vícekrát, ale nikdy nevíme, jestli třeba v té řece třeba 2 kilometry před námi není nějaké jiné rušení, které způsobí, že skupina třeba kachen o tam se zvedne a odletí zase za nás a my je přehlídneme. To je riziko, kdy snažíme se to dělat každý rok stejně, vyzýváme sčítatele, aby to dělali každý rok stejně. Samozřejmě ty chyby mohou nastat, ale tím, že ta metodika je stejná, tak věříme tomu, že ty chyby neovlivní ty výsledky toho sčítání příliš. Já ti, Petře, moc děkuji, čas se nám nachýlil, takže já nyní ukončím odpovídání na dotazy. Zbylo nám jich asi 12 a naši hosté byli tak laskaví, že souhlasili s tím, že na otázky odpoví poté písemně a my je potom do několika dnů nebo do týdne třeba připojíme na stránky Ornitologa na drátě, kde je potom naleznete zodpovězené. Ale ještě s náma zůstaňte, ještě vydržte, protože nás zajímá, jednak mám pro vás ještě nějaké závěrečné informace a jednak jako vždy nás zajímá, jak se vám líbil dnešní díl Ornitologa na drátě věnovaný vodním ptákům v zimě. Jestli máte k tomu nějaké připomínky, celkově i k pořadu, určitě nás zajímá, co byste rádi viděli v nějakých dalších dílech. Jak vidíte, snažíme se vaše přání plnit, i když do toho zařazujeme i nějaká jiná témata, která považujeme za důležitá. Prostě nyní je opět tedy v aplikaci Slido prostor na vaše komentáře. A tady bych jenom chtěla zmínit, co můžete dělat dále. Tak tady dneska Jožka zmiňoval přesně tady tuhle tu příručku Ptáci Evropy, Severní Afriky a Blízkého východu od Larse Svensona. Doporučuji opravdu všem, kteří to s ptáky myslí vážně. Není to pro úplné začátečníky, protože ti by se v tom mohli ztratit. To potom doporučuji nějaký jednodušší atlas, jako například tady tenhle ten atlas ptáků. Můžete si prozkoumat e-shop České společnosti ornitologické, kde té literatury také dost najdete. A hlavně choďte ven, popadněte dalekohled a běžte ven, nejlépe tedy k vodním plochám a k vodním tokům. A pokud myslíte, že ptáky vodní docela umíte, můžete se zapojit, jak již bylo řečeno, do monitoringu vodních ptáků, do právě už probíhajícího a hlavně o nadcházejícím víkendu probíhajícího mezinárodního sčítání vodních ptáků právě přes web waterbirdmonitoring.cz.
Nezapomeňte sledovat Ornitologii na drátě, můžete i zpětně všechny ostatní díly, můžete číst časopis Ptačí svět, kde máte vždycky uprostřed rubriku Poznáte, takže i tam si můžete vlastně pomoct při té determinaci. A připomínám, že jsem zvala na vycházky závodními ptáky, které pořádáme na přelomu ledna a února, a bližší info opět na našich stránkách České společnosti ornitologické. No a pokud vám tak jako nám vadí, že ubývají ptáci, můžeme je zkusit chránit společně. Můžete činnost České společnosti ornitologické podpořit finančním darem, můžete se stát členy České společnosti ornitologické a zapojit se do mnoha akcí, které pro členy pořádáme, a také čerpat členské výhody, například dostávat právě již zmíněný časopis Ptačí svět. A co nás čeká příště? Tak příště přicházíme s tématem opět, o které jste si hodně, hodně psali. Příště se budeme bavit o krakavcovitých ptácích. Začínáme 9. února opět v 17:30 na stránkách Ornitologa na drátě. Já bych nyní poprosila mé hosty, aby se s vámi rozloučili, takže opět předávám na chvilku naposledy slovo do Mikulova. Naschledanou.